Tak ahoj, já jsem Pepa, moderátor z Rádia Twitter, tady z Mladé Boleslavy, vysíláme jen na internetu prozatím, ale chtěli bychom se dostat i dál. Další moje kolegové, Pavlo, Kuba Matsuda alias Kubánek a další Michal Líby, Čejetiček a další moderátoři a další dezingrové, co nám vydělávají naši webovou stránku. Jmenuje se www.twitter.eu. Ahoj, já jsem Pavlo a představuji vám projekt Twitter.eu. Je to projekt s rádiem, který se snaží vysílat pro celou Českou republiku a pro Slovensko. Zatím jenom ve slovenské verzi a v české verzi. Nabídáme moderátory ve Slovenska i Česka, takže pište na www.twitter.eu. Já jsem Pavlo, teď je Kubánek. Čau, já jsem Kubánek, další moderátor Rádia Twitter. Připravili jsme pro vás menší něco jako očko. Můžete nejen poslouchat písnička, ale koukat se na klipy, živej přenos, jak tam my sedíme, vysíláme a tak dále. Když se vám něco nebude líbit, můžete napsat tady Pavlosovi na jeho Facebook Pavel Červinka anebo na můj Kuba Kubánek Matsura. Takže já bych chtěl ještě dodat, že tuhle tu středu budeme mít special akci pod jménem Rádia Twitter na jezeře v Mladé Boleslavi v Čejetičkách. Bude grilovačka, muzika, menší chlastačka, tak doufám, že se všichni ukážete a přijdete tam. Ahoj. Já to stavím, bych do nás prostě přijde. Budeme grilovat, všechno menší. Bude hrát muzika, budeme to moderovat a tak, takže se těšíme na vás a super. Budeme to kafe a mějte se. Čau. Tohle je v celku celý tým, co se nám a budeme vysílat nadále a uvidíte nás na akci, na jezeře. Čau. A já jsem Pepa, těž z Rádia Twitter, moderuju, rapuju, všechno co se dá, dezingr, další věci. Oh my god, what the fuck?